Víte, proč mají černoši odstálý uši a placatý čelo? Co říkáš, děsně tady něco hučí? Jo, aha, to jsou viktoríny vodopády. Tak Livingstone, když poprvé uviděl vodopády. Tak to je Eastern Cataract. To je asi tak desetina celého vodopádu. Půjčují se pláštěnky. Je to pavián cyklista. Má odřenej zadek. To je hlavní odtok. A boiling pot, tam jsme byli před chvílí. Hello, Czech Republic. Ahoj. Dobrý, dobrý. Popojili jsme asi 450 km autobusem, vystoupili na křižovatce a teď jedeme směrem Čirundy. Je to tady v celku z kopce. Některý s tím měli problém. Pojď zvýšit počet fosílií zdejších. Skamenělý stromy. Takhle se tu všude povalujou. Tak a to je ten nejdelší, co tady mají. Prej původně tady byl i nějaký 60-metrový. Čirundu je vesnice plná tyráků, protože je zde hranice do Zimbabwe. Řidiči si krátí chvilku. Cesta od Čirungu k Lower Zambezi National Park. To jsou ty hory v pozadí. A konečně asi po čtvrt hodině přijelo auto. Tak se pojede. Na břehu Zambezi jsou luxusní rezorty. My se ovšem přišli jenom podívat na řeku Zambezi v dolní části. Tak se nám to tam nelíbilo a jedeme dál. Je to tam na nás moc luxusní. A hlavně oplocený. Plantáže, to je poprvé, co tady vidím průmyslové plantáže banánů. No to je krása. Tak jsme v Čiavě. Nic nám tu nechybí. Mají tu všude pivo. Dokonce místní šefík nám domluví, že tady můžeme přespat. Tak to je paní domácí, asi babička s dětma. To je nejmladší mazánek asi. Tak to je nemocnice Čiavia, poměrně velká, jako ve všech vesnicích. Je tady perfektní funkcionalistická vila s výhledem na řeku, ale trošku vybydlená.
A o kus dál další sátralá budova. A opět výhled nad řeku. Hned vedle je Family House Project. No, tak prý tady budou bydlet Australani. Já jsem si to myslel, že se sem nepřestěhou domorodci z těch a trčí. Tak v Čima víme pravou domácí Šima se špenátem divokým. Ale dozvěděli jsme se spoustu zajímavostí, protože on je organizátor svadeb a majetku při svatbách. Budíček. Toto prý jsou záchody. Nikdo to nepoužívá, mám plnou hlavu pavučí. Jedem se podívat k národnímu parku Loul Zambezi. Proslulí ho množstvím zvěře a much CC. Nádherný ťápoty od slona. Nějak se nás lek, chlapec. Přijeli jsme k řece Chongwe a dál to nejde, protože cesta je zatopená, ale koupou se tu hroši. Slon je před náma. Cesta z Čiavy do Lusaky. Dali jsme to zkratkou přes hory. Zatím je to hezká, příjemná cesta. Cesta začíná být trochu zarostlejší, ale furt je telná. Tyhle ty kostely jsou tady nejmodernější. To je se tady mistrák, asi Chongwe proti Chuangwe. A hezky. Zrovna jsem zachytil gól. Jdou mlátit brankáře, že dostal góla asi. Ale mají tady dresy bohemky, to je zajímavý. Poslední znost jsme strávili u domu Rennyho. To je Američan, který tady jako dobrovolník pomáhá. Má tu pěkný záchodek. Mytí. Tady je báňa. Babka tady za 500 vykořisťuje sirotky. Look at here. And what is this? Because it's a stone.